tohle myslím vážně, ty vole. To není ani real, ne? Pozor vlevo! Pozor vlevo! Aha, pozor vlevo! Jasně! Neříkej to! Neříkej to! Pozor vlevo! Už ne! When I'm racing that strip, I got the button chip. Your car like some new strip. Throw up the Boom, jo. Slovu boom rozumím. Hada boom. Velký. Nejvyšší odpolední teploty je 6 až 10 stupňů, ojedinělé. A taky... No fuj, co to bylo dobré? Fuj, úplně nesnáším tady ty divno tvory. Že si jako zareagovat. Milion, vole.
takže vidí dopředu nejmíň minutu a půl.